vypadá. Já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu vás provedu naším bytem tady v Dublinu. Teďka se právě nacházíme v místnosti, která je prostě taková jako chodba. Tady můžete vidět, máme vchodové dveře, kterými jste vlastně přišli a hnedka tady po pravé straně máme takový docela veliký botník. Je to botník z IKEA, kdyby vás to zajímalo, vybírali jsme ho přímo tady do té místnosti, protože jsme nechtěli něco, co by zabralo spoustu místa. Tady z této místnosti vedou dvoje dveře, jedny jsou teda jenom jako a druhý jsou do takové místnosti, kde mám teda jenom jako věci na úklid a je tam teda záchod. Jak můžete vidět, tohleta místnost je fakt strašně maličká a vypadá jako, že je tady hrozný bordel a bordel tady asi tak trošku je, ale hlavně je tady fakt spoustu věcí, které nemáme kam dát a věci na úklid a vánoční stromek a tak dále. Teďka se právě nacházíme v ložnici, za mnou je tady vlastně takováhle skříň veliká vestavěná a po pravé straně postel a tady po levé straně je vchod do koupelny, takže tohle to není žádný kouzelnický efekt. Teďka se nacházíme teda v druhé části ložnice a za mnou můžete vidět postel, kterou jsme měli i ve starém bytě a spoustu polštářků, protože na ně jsem trošičku ujetá, no to asi po mamce. Tady mám potom komodu, která je zase komoda z IKEA a myslím si, že ji má většina lidí doma. Není vůbec ničím zvláštní ani jako speciální, jenom prostě se tam vejde spousty věcí a vlastně na vrchu té komody mám tady obrázky vlastně s kamarádkou rodičů a vlastně mě, když jsem byla malá. Potom mám tady různé kamínky a potom tady mám vlastně takhle vyset šperky a koukám, jak je to všechno zaprášený. Takže budeme zítra uklízet. Z ložnice se může vejít do naší hlavní koupelny nebo jediný normální koupelny, protože tam to je jenom záchod. Tady bude úplně se zvukem, protože jsme v koupelně a v koupelně většinou bývá ozvěna. Takhle tamhle na té straně hnedka u dveří máme komodu, která je zase z IKEA, máme tady poskladaný ručníky a je tady takový jako hodně veliký umyvadlo. A stejně tak tady je bidet. Potom je tady za mnou záchod, jak můžete vidět, a vedle mě je tady veliká vana. Tady se nacházíme u obýváku a obývák je opravdu asi největší místnost tady v celém tomhletom bytě. Je teda tak jako dlouhej, takže obdélníkovej a je tady dostatečně místa na sedací soupravu a stejně tak na jídelní stůl, který vám hnedka ukážu. Budu se posouvat takhle v tom pokoji, abyste to vlastně všude mohli jako vidět. Jak vidíte, tady po mé levé straně mám věšák nebo já nevím, jak se tomu úplně v češtině říká, prostě visejí mi tady na tom kabáty, který nosím úplně nejčastěji. Jeden je z Anglie Dorothy Perkins, tenhle ten mám ze Shein a tenhle ten mám z Budeš In. Jen tak pro informaci, kdyby vás to zajímalo. Takhle posunula a jak můžete vidět, za mnou jsou dveře na terasu, takže máme jako štěstí v tom, že můžeme chodit ven na zahradu a máme i dokonce výhled na moře. Máme tady také televizi a tu komodu bych vám ráda řekla třeba odkud máme, ale ta už tady prostě v tom bytě byla, protože byl z části vybavený. Stejně tak jako tu sedačku, ta už tady byla taky. Tady po mý pravý straně je vlastně krb, který už je nefunkční, je tam nahrazený vlastně takovým maličkým jako topením, který se zapojí do elektriky a vlastně udělá efekt umělého ohně. Kytek, protože ty máme moc rádi a tulipán se minule sebrala v parku, protože byl tam zlomený. A teďka se teda půjdeme podívat do kuchyně. Jsem ještě tady takhle v rychlosti chtěla ukázat tenhle ten kout, protože to je můj takový pracovní kout, jak vidíte, mám tady tiskárnu, mám tam reprák, mám tady vlastně takovouhle komodu, vlastně úplně obyčejnou z IKEA, ve který prostě nemám žádnou výzdobu, ale mám tam opravdu jenom potřebné věci, které potřebuju k práci, takže tušky a takovýhle věci. Jinak tady mám normálně počítač, tady vždycky takhle sedím a
koukám se vlastně ven na zahradu a pracuje se mi tady dobře. No a pojďme se teda podívat do kuchyně. Právě se nacházíme v kuchyni, která je moje úplně jako asi druhý nejoblíbenější místo tady v tom bytě, vlastně hnedka po obýváku, a to proto, že jsem vlastně za celých těch 5 let, co jsem bydala tady v zahraničí v Irsku, neměla ani jednou štěstí na to mít nějakou hezkou vlastně pořádnou kuchyni, až právě teďka tady v tom bytě, takže jsem za to dost vděčná a bude se mít po ní určitě dost stejskat. Co se mi na té kuchyni asi úplně nejvíc líbí, jsou ty dlaždice, nebo dlaždice, kachličky, takhle vlastně po celý té dílce, prostě líbí se mi ten retro styl a tak. No a že je vlastně vymalovaná na modro, takovou bledě modrou, a já mám modrou fakt jako strašně moc ráda. Stejně tak jako, že to tady má indukční prostě ten povrch na normální vaření. Já vím, že pro většinu z vás to bude asi úplně normální, ale v mých předchozích bytech jako jsem takovýhle luxus neměla. Vás teďka provedla vlastně celým tím bytem. Doufám, že se vám teda v dnešní video líbilo, že to splnilo vaše očekávání. Určitě mi dejte vědět do komentářů, jestli byste chtěli podobný video, jestli chcete udělat nějaký speciální room tour, nebo co byste na mém kanále chtěli vidět. Nezapomeňte mě taky odebírat na mým Instagramu, jsem tam jako Kristina's World. No a já už se s váma teďka rozloučím, mějte se moc krásně. Tak ahoj. A jdeme na to video. Už tam. Náš byt, nebo apartment.